Takže polévku je letos už 420 litrů. Je to asi 14 porcí a začala se vařit po 5. hodině ráno. Asi tak 4 hodiny bude trvat, než se uvaří, nebo teď už je teda uvařená, ale je čučková a bude jistě výtečná jako každý rok. Líbě v němu bude cukávat.